Ahoj, tady zase John a vítám vás u takového volnějšího povídacího videa zase po nějaké době a dneska se společně podíváme na několik otázek, které jste mi zaslali skrz Insta Stories k tématu rituální půst, když jsem vás k tomu vybídl, takže opět zdůrazňuji, že pokud se chcete podílet nějak na těchto z těch videích a pokud máte i tu možnost a není vám to proti srsti používat Instagram, tak můžete mě sledovat a můžete se vlastně tímhle s tím podílet na tom, co vyjde a zároveň budete mít i spoustu informací bokem, které nehážu nikam jinam. A právě jsem se rozhodl, že by mohlo být fajn jednou za čas natočit takhle nějaké povídací video, kde bych odpovídal na vaše otázky, které vás vyloženě zajímají k nějakému danému tématu. Takže mám tady několik otázek, asi šest otázek k tématu rituální půst, takže se na to vrhneme. První otázka je od Ojka a ten právě se mě ptá, co takový můj rituální půst zahrnuje. Tak, co se týká rituálních půstů, ke kterým jsem se tedy vrátil teď asi po rok a půl dlouhé pauze, když jsem si neprocházel zrovna lehkým obdobím, takže jsem na nějaké rituální půsty kašlal, tak vlastně ty půsty mají takové dvě podoby a to je to, že během couvající luny, nebo když měsíc couvá, tak já přestanu jíst maso a dříve ty dva roky, co jsem měl ty půsty, tak to také znamenalo to, že jsem přešel kompletně na vodu. Pak mi to většinou vydrželo i během dorůstající luny, takže to už neberu jako to součást půstu. V dnešní době už to, co se týká vody, neřeším, jelikož tam, kde já většinu doby žiju, takže v Olomouci, tak tam je hnusná voda, takže já si to potřebuji aspoň obarvit, abych oblbnul tu hlavu. Každopádně takový ten můj nejběžnější půst, který držím většinu času, nebo vlastně půlku měsíce, tak je to, že když couvá luna, přestanu jíst maso a omezím i živočišné produkty, ale není to tak, že bych prostě přestal jíst živočišné produkty, hele, jedu mlíko, jedu sejry a jedu tyhle ty věci a zároveň si to nepředstavujte tak, jako že najedu na půst, tak přestanu jíst maso a začnu se ládovat něčím jiným. Je to spíš o tom, že i omezím obecně příjem potravy do určité míry, že snížím porce a podobně. Mě jídlo chutná, je to na mě dost dobře vidět. Myslím si, že toho jste si všimli. A tohleto je prostě takový jakýsi způsob, jak držet nějaký půst. A co se týká potom té druhé varianty nebo druhé podoby půstu, která často na to navazuje, tak je to, že v den rituálu, v den nějakého sabatu, v den vlastně nějakého věštění intenzivnějšího, nebo den, kdy pracuji daleko více třeba s Keridven, když jsem třeba pracoval na knize o Keridven, tak právě se nese v tom duchu, že nejím vůbec. A co se týká ještě toho pití, tak většinou to funguje tak, že tuhletu dobu já jsem na očistných čajích, nebo si aspoň jednou denně dávám čaj, nějaký bylinej nebo nějakou bylinou čajovou směs, což je pro mě docela nezvyk, jelikož já vlastně bylinný čaje prakticky nepiju. Jo, nevím, teď jsem vám asi zbortil vesmír, když jste si představovali, že chvastám bylinný čaje na litry, ale většinou, když takhle piju ty čaje, tak je to v období právě nějakých rituálních půstů. Takže to jsou takové dvě podoby půstu, které já držím. Potom další otázka, komu tím prospěju, co to vlastně má za nějaké dopady. Rituální půst pomůže primárně mně, beru to jakožto určitý způsob, jak se očistit, jak se zbavit určitých škodlivých látek z toho těla a projít si nějakou očistnou kůrou. Zároveň mě to podle mě pomáhá si pročistit i vnitřní zrak. Pomáhá mi to při nějakých tranzových metodách a meditaci a různých těchto z těch věcech. A zároveň to prostě beru jakožto takovou součást té své kněžské praxe. A opět je tady i cvičení pevné vůle, kdy tak nějak pracujete s tou myslí a tak nějak pracujete i s tou vůlí. Je to i o trpělivosti, o soustředění a takovýchhle věcech. Zároveň já se myslím v tom videu dokonce i čet ten úryvek z Mlh Avalonu, nemám je tady dneska s sebou, každopádně tam se vlastně i píše ta úplně základní myšlenka, od které já jsem se tehdy odpíchl, že vlastně maso blokuje vnitřní zrak a také vlastně pomocí rituálního půstu se daleko více dá ovládat vlastně naše magická práce a, nebo praxe a to právě kvůli tomu, že získáme pomocí nebo skrze rituální půsty získáme nějakou kontrolu sami nad sebou, zocelíme tu svoji vůli.
Tak a potom mi přišly 4 otázky od dalšího tazatele a tak na ně jdem odpovědět. První z nich, jestli dodržuji rituální půst pravidelně, ve smyslu, že každý sabat se postím a tak dále. Tak na to už jsem částečně odpověděl. Jak říkám, dřív jsem to držel 2 roky tímhle s tím stylem. Vím, že 1 rok mi to vycházelo takovým krásným způsobem, že jsem dokončil ten lunární půst a pak jsem začal držet vlastně půst před sabatem. Tehdy jsem to hnal až do extrému, že vlastně týden před sabatem nebo před nějakým větším rituálem jsem vlastně držel ten běžný lunární půst a potom v den sabatu jsem ještě držel ten půst, že jsem nejedl vůbec. A vlastně potom prvním pokrmem toho dne je až vlastně pokrm, který přijímám v rámci toho rituálu, když s tím tak pracuji, nebo se potom jdu najíst. To jídlo vám potom pomůže se uzemnit i po tom rituálu. Každopádně v tuhle chvíli, tak jak to držím v tuhle chvíli, je to, že ano, na každý sabat nejím, už to není tak, že týden předtím bych měl rituální půst, jelikož to vychází tak zatím, když jsem se od té doby, co jsem se k tomu vrátil, tak to vychází zatím tak, že v rámci toho lunárního půstu stihnu oslavit i ten sabat. Každopádně na sabat se tedy takhle postím, že nic nejím a potom držím právě ten lunární půst, kdy tedy omezím to, nebo nejím maso, omezím nějak to, ty potraviny a jedu hodně ty bylinné očistné čaje a bylinné směsi čajové. Takže tak, jak vidíš půst ze zdravotního hlediska? Hele, nemyslím si, že je to něco extra dobrého, obzvlášť tak, jakoby dělat takhle pravidelné výkyvy. Popravdě v době, kdy já jsem s tím začínal, tak já jsem ještě do toho nastoupil na brigádu, nebo už jsem tu brigádu měl, ale nastoupil jsem vlastně potom na letní směny, což znamenalo prakticky CDčka a pomohlo mi to schodit a cítil jsem se víc fit, jelikož vlastně já jsem potom přešel do stavu, kdy jsem ten rituální půst, tedy kdy jsem nejedl maso a kdy jsem vlastně pil jenom vodu a žil jsem tak nějak z ostatních potravin, tak vlastně jsem se cítil prostě fit a přešel jsem na tenhle ten systém, že jsem ho držel non-stop, nebo že jsem ho držel pořád v kuse. Že už jsem tam nerozlišoval právě nějaké ty lunární fáze nebo nějaký ten lunární cyklus a cítil jsem se dobře. Pak jsem to vlastně přestal držet. Je možný, že to spíš ještě souvisí s tím, s čím jsem si procházel v rámci stínové práce a potom, co se na to nabalilo a co se s tím rozpoutalo. Každopádně tohle to všechno dohromady, že jsem přestal držet půsty a všechny tyhle ty věci, mohly za to, že jsem se prostě prakticky na začátku 2020 sesypal. Tak nějak, ono za to mohlo i možná první zkouškový. Prostě jsem měl puberťáckou depku, když si to tak nějak jako řekneme na rovinu. A najednou mi došlo, že se zase v tom, ve svém těle se cítím špatně a že obecně tak nějak se cítím zaplavený určitýma věcma, kterýma nechci být zaplavený, takže jsem se rozhodl, že se vrátím zase k těm půstům. Ale jak říkám, měl jsem tam rok a půl pauzu a během té doby jsem prostě řešil důležitější věci a nepotřeboval jsem to nutně k té své praxi a nevadilo mi to a pak se to prostě najednou jako sesmolil. Co se týká toho zdravotního hlediska, nejsem odborník, nestuduju medicínu, ačkoliv jsem měl nějaké základy, co se týká biofyziky v rámci přednášek, ale rozhodně si nemyslím, že je to něco dobrýho v okamžiku, kdy to začnete dělat nárazově, kdy prostě ze dne na den přestanete úplně jíst a není k tomu nějaká ta příprava, ale tím, jak mě to vycházelo vždycky, tak předtím byla nějaká ta postupná příprava. A i když jsem najížděl a i když najíždím na nějaký ten lunární půst, když já to tak jako označím, prostě na to určité omezování, tak to chce jít postupně. Není to jako vyloženě o tom, že den předtím plácnu sežrali na posezení 0,5 kg těstovin a další den si dáte plácnu 100 gramů těch těstovin. Jo? Že prostě chce to postupně nějakým způsobem zmenšovat a dostat se k tomu. Jo, takže vlastně většinou z těch 14 dnů ten první týden je takový jakoby přechod a potom ten další týden už je vyloženě postní a pak je tady ten rituální den a podobně, ale ze zdravotního hlediska si nemyslím, že je to něco extra dobrýho v okamžiku, kdy prostě ze dne na den utnete příjem potravy, ale jak říkám, nevidím do toho, nejsem odborník a co se týká nějakého mého osobního prožitku, mě to tenkrát pomohlo a teď zatím je držím zase moc krátce na to, abych viděl nějaký výsledek po tom roku a půl, kdy jsem je nedržel. Takže asi tolik téhle otázce. Rozhodně by se tomu ale měl vyvarovat děti, ženy,
kojící. A zároveň, co se týká půstu, teď mi tak nějak napadlo, jsem si vzpomněl, že výkyvy v příjmu potravy u žen můžou vlastně vyvolat určité problémy, co se týká jejich cyklu. A třetí otázka. Vím, že i historie půstních rituálů je zajímavá, jestli by to někoho zajímalo. Hele, nezajímal jsem se moc o postní rituály, co se týká nějakých speciálních pokrmů, rituálních a tak dále, tak mluvil jsem na svém kanále o věšteckých metodách u druidů, o určitých tranzových metodách. Imbas Forest Night je ta nejznámější z nich, která je nejvíce proflákla, a tam je právě určitý půst zahrnout a potom žvíkání masa a oblíkání se do kožešin, a tyhle ty různé věci tam v tom hrají roli. Zároveň co se týká určitých příběhů mytologických, tak právě rituální půst se držel pro očistu a právě během tranzu. To je jedna z mála věcí, se kterou souhlasím v seriálu Britannica, tak je právě i to držení půstu, kdy se člověk odebral mimo dosah lidí nebo mimo prostě lidi a držel půst v přírodě, aby si vyvolal vize. A ono je to položené na tom, že to tělo je zesláblé a vy se daleko snáze dostanete do nějakých těch stavů. Jo, není tam nějaká ta bariéra z vaší strany tak silná, jelikož vlastně jste oblblí, zesláblí a tak dále. Což mě vlastně přivádí opět k té předešlé otázce. Myslím si, že to není rozhodně dobré takhle nějak razantně drže v období puberty nebo v období dospívání z toho důvodu, že to může ovlivnit určitý vývoj těla a že to může potom vést třeba k tomu, že budete kolabovat nebo můžete skolabovat a tak dále, jo, takže tak. A co se týká té historie, nezajímal jsem se o to nikdy nějak do hloubky, zkusil jsem to a napadají mi teď jakoby z fleku, mě napadají právě tyhle ty příklady, nějaké ty věštecké metody u druidů, o kterých už jsem tady na kanále mluvil, a potom právě nějaké rituální půsty v rámci vizí před rituálem, aby se to tělo očistilo, a potom nějaké jarní půsty. Potom mě napadá masopůst a předvelikonoční půst a tyhle ty věci, tyhle ty tradice spojené právě už s křesťanským folklorem, a ty se třeba u nás asi nedodržovaly, když to tak jako prásknu, jo. Nevím, jestli se ještě dneska někde drží vyloženě ten čistý půst. A potom půst na Vánoce, no, ještě mi napadá. Což je taky vlastně jakoby pozůstatek nějakých pohanských tradic. A čtvrtá otázka, na tu už jsem tady prakticky odpověděl. Tam se ptá tazatel na to, jak půst pomáhá při změně stavu vědomí. Takže co se týká nějakého změněného stavu vědomí, nebo to, že se snáze vyvolávají vize, co se týká mé zkušenosti, tak to doopravdy tak je, ale myslím si, že to částečně funguje na bázi placebo. Že si prostě řeknu, že jsem vykonal nějaký rituál proto, abych si snáze vyvolal vize, že už tou myslí v rámci toho půstu se připravu k tomu, že chci dosáhnout nějakého tohle stavu. Ne, samozřejmě vždy, většinou to doopravdy je nějaká očista, kdy člověk i pracuje více se sebou. Co se totiž toho lunárního cyklu týká, já jsem ho chtěl nějak zakomponovat do své praxe už jenom kvůli tomu, že pracuju s bohyní Keridven, kteráž to je brána i jako lunární bohyně. A naštěstí mi bohové nedopřáli Evinu pomstu, jsem za to neskutečně vděčný. Takže jak si jsem musel přijít na nějaký způsob, jak s tím lunárním cyklem pracovat. A stromokruh a koligník mi jaksi nestačily, takže jsem právě tam přešel k těm půstům. A je to určitý způsob, jak se naladit na ten cyklus toho měsíce právě prostřednictvím půstu. A právě když se spojí půst, vliv couvající luny, tak se moc krásně pracuje s naším nitrem, s našimi stíny. Obecně cesty do našeho nitra jsou o dost naší. To je aspoň moje zkušenost. Tím, že ta symbolika mě to vyloženě takhle nahazuje. Takže z tohohle pohledu bych vám ty půsty mohl vřele doporučit. Držte všichni půsty okamžitě, jelikož mě to neskutečně pomáhá. A ku podivu, to je zajímavé, spousta lidí si myslí, že když nejíte nebo když omezíte stravu, takže najednou máte méně energie. Ono najednou vlastně to tělo se naučí pracovat s tím množstvím potravy, které vy potřebujete. Jednak se přestanete předspávat a věřte mi, že od té doby, co znova držím ty půsty, tak mám asi stažený žaludek, jak se tomu říká u nás doma. Nepotřebuji takové porce, jako jsem vyžadoval kdysi, takže myslím si, že v létě, až nastoupím na brigádu, tak na konci léta budu mít zase svoji váhu původní.
A co se tohle týká, tak vlastně během toho postního období, kdy člověk není zahlcený těma potravinama, kdy není zahlcený tou stravou, kterou musí neustále zpracovávat, jelikož prostě furt přisouváme ty potraviny, tak naopak já mám prostě během půstu a během tohle období daleko víc energie a zároveň mi to pomáhá lépe se napojit třeba na tok Auvergne, o čemž už jsem tady také mluvil několikrát na svém kanále, a pomáhá mi to právě pracovat více s inspirací a lépe se napojit na bohy a na duchy místa. A myslím si, že je to doopravdy kvůli tomu, že jste lehce oblbnutý. A zároveň ono je dobré, co se týká nějakých těchto těch půstů, to kontrolovat samozřejmě a jednou za čas si něco takového dopřát. Není to jenom o tom, že jednou ročně před Velikonocema držíte půst, ale měli byste si to v průběhu roku dopřávat nějaké období. Třeba jednou za čas si dát měsíc, kdy omezíte nějaký druh potravin, který prostě hůř snášíte. Maso vlastně já jsem omezil z toho důvodu, že se hůře tráví, ale netráví se zas o tolik hůř než některé další potraviny. Nebylo to hlavním cílem, ale když odlehčíte tomu tělu a dovolíte mu nějakým způsobem takhle se pročistit, doplníte to nějakými očistnými bylinnými čaji a nějakými bylinnými směsmi, tak potom myslím si, že ten výsledek vás může mile překvapit i z toho praktického hlediska. Ale ano, změněné stavy vědomí, vize, tam si, jak říkám, myslím, na to funguje na té bázi, že jste oblbnutý a zároveň i to, že vlastně jakýmsi způsobem dáváte tělu znamení, že se připravujete na nějaký tenhle ten rituál. Pracujete už vědomě na tom, že chcete dosáhnout vizí nebo nějakého tohle stavu vědomí. Obdobně jako když si nadáváte rituální oděv, už tím dáváte svému tělu signál, své mysli signál, že jdete dělat rituál, že jdete dělat něco posvátného, tak teď se sakra soustřeď a prostě dělej to, co máš, jo? Jdem dělat něco posvátného. Obdobně si myslím, že to funguje s tím půstem, že je to určitá příprava, určitý signál naší mysli, že se má tak nějak rozhodnout a rozhoupat a fungovat tak, jak my momentálně chceme. Že já si do určité míry v rámci té své praxe můžu vyskakovat, jelikož můžu pít byliny, které ženy nemůžou, můžu právě trošku takhle zkoušet ty půsty a podobně, které nejsou zrovna nejlepší právě pro ženy. Takže buďme rádi, že jsme muži a že si můžeme takhle v rámci té své pohanské praxe vyskakovat, a i to si myslím, že jsou dost silná mužská mystéria. Takže se můžete zkusit zaměřit i na tohleto v rámci své praxe a já si myslím, že tím jsem tak nějak vyčerpal tohleto téma. Pokud vás tenhle ten druh videí odpovědi na vaše otázky natchnul a chtěli byste víc takových videí, tak dejte rozhodně vědět a můžeme jednou za čas takhle pokecat a tak no. Takže tolik no, snad jsem řekl všechno, co by vás mohlo zajímat, a u dalšího teoretického, praktického nebo povídacího videa zase někdy ahoj.